Dnes se vydáme do rozestavěné a 40 let opuštěné věznice. Výstavba začala v roce 1981, ale krátce po zahájení stavby byl proces ukončen ze mnoha důvodů. Dva týdny před ukončením stavby jeden nepozorný dělník uklouzl a spadl z nejvyššího patra na betonové panely. Na místě zemřel. Také se praví, že v roce 2004 do bažiny pod věznicí spadl 21-letý mladík v podnapilém stavu. Nehodu bohužel nepřežil. Lovci duchů říkají, že v přízemí poblíž bažiny lze ve dne slyšet velmi tiché naříkání a sténání, které patří pánovi, co se zde utopil a pomalu zemřel. Kde šuma? Co to kurva je? To je vole. Tak tady to? To je objekt číslo 1. To není vlastně ještě to vězení, ale to je asi součást toho skurveně komplexu. Je hovno. Můj vrysom. Teď to je marno. Za kolik to prodá? Prodá kolik jsou ty vole. To vězení bude lepší, to je jenom takový ten... Takový ten, víš to, taková ta překážka zbytečná. Ty vole. Ty pičo, hej, teď jsem málem sletěl nehorázně. Jsem takový kamzík, aha, no hej, tak ten žebřík asi prej nic, no. Ty pičo, hej, kámo. Čumno, ty ptáky, viděl jsi to? Já myslel, že to jsou nějaký krysy nejdřív. Vlastně jde o to, že vlastně tady to vězení bylo obrovský, to bylo prostě několik obrovských budov. Teď zbyly už jenom dvě, včetně tý rozbořený velem katastrofy. A pak je ta hlavní budova, do které se budeme podívat za chviličku. No, ale ono už se to boří, že jo? Protože prostě Česká republika je díra, vole. A i když se tady vlastně nic neplánuje stavět, tak to prostě zbořej, to je logický, tyva. Ale tady bych si to prohlídl. Hej, tam nahoru se asi nedostanem, ne? Když se pálili na chvoli, vole. Jo, ty vězňové se tady pálili, když zlobili, vole. Hej, nahoru bychom se možná dostali, vole. Kamo, hej, doma si, ty jsi takový parkourista, zkus to, nice, ty vole. Ty krávo. Hej, hovno do prdele. Nice. Auto normálně. Tohle se nechám jako souvenýr, prej, vole. Nice, nice, a tvilzák, prej. No to si dáš prdel, kámo, no maje, jsem tady našel nový šusy. Jo, to je pevná linka, rozumím. Takže vlastně, jak jsem na začátku videa říkal, tady vlastně jeden dělník spadnul z nejvyššího patra a rozmázl se, tady vám ukážu. O nějaký takovýhle panely, co tady prostě jsou všude poházený. Ale nevím, jestli to byla jako konkrétně tahle budova nebo ta druhá, ale ty jo, to už ani nechci, ty jo, ještě bych našel tu mrtvolu. Nebo jako ono už to je nějaký ten pátek dozadu, že jo, ale zatím teda žádný bezák tady není, ale a jako teda zajímavý. My už se teda přemístíme do druhou výborově, tak pojďte s náma. Tak jsem tady někam sletěl, kam všude tady kolem je zeď, vole. Jo, tady žebřík, jo, tak nice. Hej, jste tady? Ale máme namířeno, kluci. Jen tíme, ty vole. No, tady to o čem jsem mluvil. Tady to je ta bažina, do které vlastně spal ten jeden vlastně letý chlápek a utopil se. A tamhle někde bude to místo, kde jdou slyšet jeho sténání a naříkání, ale to pochybuji, že ho uslyším, no, ale jako mohl bych se tam podívat, no. Ty vole. A jsem ve vězení. Hej, ty vole, tady bych si to možná trošku mohl přidřet, že jak vidíte, tady mezi těma mezerama to normálně vede do té bažiny. Kde není cesty zpět, vidíte tady. Koukejte, to není prostě bílá normální voda. A vlastně, já jsem včera večer surfoval na stránkách prostě, já jsem snažil se dostat co nejvíc informací o tomhle objektu. A tak jsem se ještě dozvěděl, že tady se vlastně hraje airsoft, to také jde poznat podle těch kuliček, které tady třeba vidíte tady. Tady kuličky. A pokud nevíte, co to je, tak jsou prostě jako, že se sílí s těma kuličkovkama. A je to takový jako sport, nevím, jak bych to nazval. No tak tady mladí kluci hráli ten airsoft a jeden vlastně běžel, že jo, nezabrzdil a prostě sletěl do té baže. Počkej, já tady mluvím důležitě. Oh no! Shit. Wow! Čeká se, že to pojede líp. Tady vlastně ten kluk se tady rozebil a normálně na ferovku sletěl do té bažiny. Ale jako prej skončil jako v pohodě, ale jako to jsem našel jenom jednou a prostě... Nevím jako jestli to je pravda nebo je to lež. Kámo, to je silnej. Ty vole. No takže jsem v prvním patře a o co teda jde. Kluci prej někoho zahlídli. Teda kluci někoho slyšeli.
A já nevím, jestli to je ten duch, nebo to je fakt jako někdo je s náma. Takže jdeme nahoru, má to asi 5 pater. A jako jsem posraný docela. A to píči, kámo. Ty vole, já asi teď nemusím popisovat, co to je, lidi. Co tady? Hej, David, ty si pozor, kam šlapete, vole. Jo, tady je ta taštička na drogy. Do prdele, co to je? Tvé, to je svinstvo skupiny. Kámo, jsem stříkačka, ale pozor, kam šlapete, ty vole. To je přesně to je to, co prostě nechci potkat, vole, feťáky. Píči, tam nechlápek, vole, hej, držte hubu, vole. Kde ty? To je dobrý. Tam lidi, tam je chlápek, vole, Jany. On se na nás kouká, dává se. Tamhle ten chlap, vole. Uvidíte, že lidi, právě jsem zahlídl z préry. Tady to je prostě extrémní výška a teď se podívejte. Fakt jako se snažím být oba tady. A ten blok, vidíš to? Vidíte ten obrovský blok tamhle. Nejhorší je, že vlastně ten objekt se tváří jako nevinný prostě a že to tady všechno v pohodě, ale opak je pravdou, lidi, opak je pravdou, to mi věřte. Ty píču. Ty vole, to je úplně odporný, kurva. Ty vole. Pičo, hej, jste to kurva? Nejsi, Filip. Kámo, odkud to přicházelo? Pičo. Haló? Kámo, to byl ten duch, vole. Ty, pšt, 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 pšt. Já už ho neslyším, ale. Ty věřím, že to na tom videu jde slyšet dobrá, ty píčo. Ty kámo, nevím, kde jsi osad, ty vole. Kámo, do píči, to jsem tak nechtěl slyšet, ty vole. No tak tady vidíte ty ještě ty mechorosty, tady prostě to je, tady to jde úplně nejlíp. Ty vole. To je objekt z té strany. To je nice. A tamhle vidím nějaký divoký zvíře, ale jako... No, o tom už nic nevím teda. No a já jsem si teď udělal tady fotku. Tady máte. A bez prdele jsem se ale posral, ty vole, když jsem tam stál. To je krása. Taká pláž. Když tak, tady by se měl poslat nějaký resort, ty vole. Tady by se normálně lidi chodili koupat z celého světa. A tady prostě všude na každém rohu tyhle ty mrtky vyčojujou z té podlahy. A už se mi dvakrát stalo, že jsem zakopil, ale neštěstí ne blízkosti žádný díry, no to bych... Já bez prodeje bych si prostě řekl, tak jo, tak tady umrznu a konec, vole. Tady už odcházíme. A tam je ten chlap, kurva. Tady úplně brutálně chilluju. Asi takhle budu střílet to video, takže doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, tak dejte like, samozřejmě sdílejte to a všechno to znáte. No a dneska, ty vole, dneska to bylo teda pěkně hustý. Ale jinak, pokud nepočítám vlak, nebo já jsem si vlastně na mobilu nechal měřit ty kroky. A kroky přesně nevím, ale ušli jsme 15 km. Jako ušli, jo, tam se nepočítá žádný vlak a prostě tam to poznáte, že ty vole, nohy mě málem odpadly a přišli si vybrat něco méně namáhavějšího.